Dobrý den, já bych vás chtěl pozvat jménem železničních modelářů z Chrudimi na výstavu do divadla Karla Pipicha, která se bude konat od 2. února do 11. února. První tedy dva únorové víkendy, pátek až neděle, bude otevřeno od 9 do 17 hodin. Na výstavě můžete vidět, zrovna stojím u největšího kolejiště H0, celé moduliště, vlastně celé kolejiště měří 110 metrů, takže určitě staj vychutnáte jízdu několika souprav mezi stanicema, které můžete znát vlastně s Chrudimi. Máme tady stanici Chrudim město, máme tady budovu stanice Chrudim, která byla k vidění v Chrudim ještě před rekonstrukcí nádraží. Je tady nádraží Medlešice, úřetická zastávka, takže určitě si návštěvníci přijdou na své opatro níž. V kavárně je klubové kolejiště ve velikosti TT, které má taky úctihodnou dílku 40 metrů, a pak tam je kolejiště ve velikosti N. Takže všechny tři modelová měřítka zde můžete první dva únorové víkendy vidět. A kolik stojí vstupné? Vstupné, jelikož jsme dobrovolné sdružení modelářů, tak nemáme žádné. Takže je na návštěvnicích, když nám budou chtít přispět malou částkou na modelářskou činnost. Jak dlouho váš modelářský klub vlastně existuje? Vy pamatujete ten začátek? Modelářský klub v Chrudimi začal v roce 1982, takže má přes 40 let. A někteří členové ještě jsou pořád s náma aktivní modelaření, a o historii vlastně klubu si můžete přečíst ještě na výstavních nástěnkách, na takzvaných tablech, na kterých jsou nejenom o historii klubu železničních modelářů s Chrudimi, ale jsou zde i fotografie vlastně železnice skutečné, jak byla na Chrudimsku někdy od 70. let až po dnešek.